my jsme dneska zklamaný z toho, co jsme tady dneska předvedli, protože počínaje prvním střídáním, kdy jsme dokázali dvakrát propadnout, a ve druhém střídání jsme si nechali lehkovážně dorazit první gól, tak to určilo ráz celého utkání a ten náš výkon, hlavně v té první třetině, byl absolutně bezkrevný a neměl vůbec žádný parametry. Přijeli jsme s nějakým plánem, ten se nám, jak jsem říkal, zboural už hnedka v prvním střídání a neměli jsme pohyb, neměli jsme důraz a nehráli jsme dobře na kotouče ani s kotoučem, že dneska v naší hře v podstatě neobstálo nic a proto jsme si nezasloužili asi vstřelit ani ten gól a Kladno zaslouženě bohužel vyhrál. Tak my jsme věděli, že nás čeká těžký soupeř, který dobře bruslí, a v tom jsme se jim chtěli vyrovnat, co si myslím, že se nám povedlo. V první třetině jsme soupeři odskočili na rozdíl dvou gólů, ta druhá třetina si myslím, že nebyla úplně dobrá, ale ve třetí třetině jsme se vrátili k té dobré hře z té první třetiny, vytvářeli jsme si tam šance, nakonec jsme soupeři odskočili na víc gólů a zaslouženě jsme vyhráli, takže chtěl bych kluky za dnešní výkon pochválit a poděkovat jim za 3 body.